Dobrý podvečer. Dobrý podvečer všem, srdečně vás vítám na dnešním krásném dni, doufejme, že počasí vydrží. Já bych si s dovolením dovolila pozvat svého drahého kolegu a bývalého předsedu společnosti FX Shaldy Jana Víndla, který vás tímto podvečerem bude provázet, a předala bych mu mikrofon. Já děkuji Libuši Hečkové. Dovolil bych si vás všechny přivítat. Dříve, než si cokoliv budeme říkat a než přistoupíme k vlastnímu aktu předání, dovolil bych si pozvat hudebníky ze skupiny Quartet Three, kteří na počátek přivedou něco ze své produkce. Takže poprosil bych, jestli by se mohli ujmout svých nástrojů.
Steve Kohn, Anabel Plum, Marek Matvia, 3 hudebníci, kteří nás budou tímto podvečerem odpoledne provázet, a ještě jednou jim děkuji za úvodní skladbu. Dříve než začneme, měl bych asi vysvětlit svoji nepatřičnou roli v této situaci nebo na tomto místě, neboť osvědčený a zkušený moderátor, který nás po léta provázel udělováním cen FX Shaldy, Jaromír Typl, byl bohužel zaskočen neočekávanými pracovními povinnostmi a drahé členky z nadačního fondu oslovili mě jako současného revizora, abych to schytal a víceméně velmi jaksi rychle nahradil to, co je v podstatě nenahraditelné, čímž omlouvám jaksi svoje přeřeky, svoji jaksi nešikovnost v tomto jaksi úžasném setkání. A pevně doufám, že mě dobrý duch tohoto krásného místa, že mi nepodrazí kolena, tak jako konec konců nepodrážel naši akci po celá léta, kdy se rok co rok v těchto prostorách scházíme. Já asi pevně věřím v to, že tak činí protože má pevné a pozitivní instrukce od paní Medy Mládkové, respektive od nadace Jana a Medy Mládkový, čili ví, co má dělat. A právě proto paní Medě Mládkové velmi upřímně jménem nadačního fondu děkujeme za letitou přízeň a za to, že se můžeme a doufám, že i v budoucnosti budeme moci v těchto prostorách scházet. Děkoval jsem paní Medě Mládkové, sluší se, abych zmínil a poděkoval také za aktivitu dalším kolegům, kteří se na udělování ceny FX Shaldy podílejí. Je mou milou povinností, abych připomněl složení odborného grémia, které se na volbě letošního laureátky, budu dělat ještě tajemno, podíleli. Čili dovolte, abych představil paní Petru Ježkovou, která má na starosti oblast divadelní historie a kritiky, pana Matěje Kratochvíla, hudebního historika a kritika, paní Zdenku Kalnickou, filozofku, paní Martinu Mašínovou za literaturu a nakladatelskou praxi, Janu Pelouchovou za hostitelské muzeum Kampa, které bychom títo rádi poděkovali za trvalou péči o veškerý sled tohoto našeho setkávání. Dále Kateřinu Svatoňovou za filmovou teorii, básníka Miloslava Topinku za oblast poezie a eseistiky a pana Tomáše Wintra za výtvarnou kritiku a kunsthistorii. Dále bych chtěl poděkovat i těm, kteří stojí mimo rámec tohoto odborného grémia, ale bez jejichž pomoci by se toto setkání se vším, co jemu přináleží, neuskutečnilo. Rád bych tady poděkoval sponzorům. V první řadě básníku, vinaři a velkovinárníkovi, jak je zde uvedeno v podkladech, Bogdanu Básníku, v první řadě Bogdanu Trojakovi a Sdružení vinařů Autentisté, který tak jako každý rok dodal velmi výborná vína, které pak ke konci budeme moci všichni ochutnat. Zároveň bych chtěl také poděkovat firmě Alza Senzor, konkrétně panu Svatoňovi, za milou podporu této akce. Další poděkování patří těm jakoby bezejmenným mladým lidem, kteří vás už uvítali u vchodu, což jsou zejména studenti Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, konkrétně Ústavu české literatury a komparatistiky a katedry filmových studií. Jmenovitě se jedná o kolegy Lucii Malou, Terezu Sudzinovou, Juana Zamoru, Lucii Bartoňovou, Zuzanu Fučíkovou, Evu Vrabcovou a Marii Směsíkovou, to je Ústav české literatury. Tady se poděkování opravdu sluší, protože myslím, že zápočet s hvězdičkou to ani nevyřeší nebo nedocení tu vaši velmi skutečně záslužnou aktivitu. Dále se jedná o kolegy z filmové vědy, jde o Nika Hudáče, Jana Černého a Vojtěcha Krunta, který se postaral o natáčení tohoto ceremoniálu. Dále nesmíme zapomenout na paní Šedel Stimsonovou. Speciální poděkování patří také orchestru Berg, jmenovitě pak Evě Keslové a Petru Vrábelovi, dále Ondřeji Bouškovi za grafickou úpravu programu, který držíte v rukou, a zejména mám pokyn, abych zdůraznil pomoc paní Nadě Vlčkové, což je účetní, která dlouhodobě spolupracuje s nadačním fondem, a bez její pomoci by v této složité finanční době zřejmě fond neexistoval. Takže plním, co jsem dostal za úkol. Nyní jenom několik málo slov
pozadí nebo k historickému kontextu této naší dnešní události. Udělování ceny FX Shaldy za vynikající výkon v oblasti umělecké kritiky, zejména literární, divadelní, výtvarné, filmové, televizní a hudební, a za mimořádné ediční počiny v oblasti umělecko-historické, tak zní vymezení této ceny, je samozřejmě nespochybnitelně spojeno se společností FX Shaldy, která, pro připomenutí, všichni to zřejmě víme, vznikala bezprostředně po smrti FX Shaldy na přelomu let 38 až 39 za aktivní podpory osobností, jako byly literární kritik a nakladatel Bedřich Fučík, Emanuel Chalupný a další. Tato společnost vznikala na sklonku 30. let s přímým cílem pomáhat a rozvíjet odkaz nejenom duchovní, ale také materiální, který zde zanechal FX Shalda a jeho dílo. Společnost byla na počátku 50. let z ideologických důvodů pozastavena, stejně tak jako činnost nevyvozovala během války. Byla obnovena počátkem 90. let za aktivní pomoci celé řady jaksi špičkových literárních a uměleckých historiků. Prvním předsedou obnovené společnosti FX Shaldy se stal bibliograf dr. Emanuel Macek, který, dá se říct, si skutečně vydupal společnost ze země, a právě v rámci výboru, který po celá 90. léta vedl, vznikla idea založit cenu, která by oceňovala nejenom původní umělecký výkon, ale také výkon těch, kteří o tomto konkrétním uměleckém počínání přemýšlí a píší o něj, čili cenu za literární kritiku. Cenu zhruba na pomezí let 93 až 94 inicioval tehdejší člen výboru Jan Lukeš. Cena začala být udělována od roku 1995 a jak to bývá, prošla v průběhu let celou řadou metamorfóz. Zejména pak za předsednictví pana docenta Daniela Vojtěcha cena rozšířila své spektrum a začala být udělována nejenom literárním kritikům, ale také osobnostem, které se zasloužily o rozvoj myšlení o literatuře a umění ve sféře ediční, literárně, historické, teoretické a podobně. Držiteli ceny se stala celá řada osobností, které snad nemusím ani představovat, jenom bych pro připomenutí jmenoval takové osobnosti, jako je Jiří Černý, Karel Kraus, Jiří Cízlar, Jarmila Vacková, Jan Štolba, Miroslav Topinka, Věra Linhartová, Jiří Brabec, Hana Rousová, Milena Bartlová, Martina Pachmanová, naposledy Petr Rezek a další a další. Čili vidíte, že pouze jaksi z těchto jmen vyplývá velmi široké spektrum a škála oblastí, do kterých tato cena zasahuje. V rámci tohoto, a to je také třeba připomenout, 20. ročníku udělování této ceny byli odborným gremiem, o kterém jsem před chvílí hovořil, nominováni tyto autoři a tyto knihy. Jde o publikaci Lukáše Jiřičky, konkrétně za knihu Dobyvatele akustických scén od radioartu k hudebnímu divadlu, které vydalo nakladatelství Akademie muzických umění v Praze. Dále byla nominována Terezie Pokorná za knihu Kritické chvíle, konkrétně vydalo nakladatelství Revolver Revue. Další nominací byla Sylvie Richterová za knihu Eseje o české literatuře, nakladatelství Pulchra. Dále se jedná o Michala Špirita za edici textů Růžena Grebeníčková o literatuře výpravné a za knihu Růžena Grebeníčková a její rukopis, studie, komentář, bibliografie. Vydal ve společné péči Institut pro studium literatury a nakladatelství Torst. Dále se jedná o knihu Jindřicha Vybírala. Kniha byla Leopold Bauer, heretik moderní architektury, vydala nakladatelství Akademia a Vysoká škola umělecko-průmyslová. A dále se gremium rozhodlo udělit zvláštní uznání také slovníku české činohry 19. a počátku 20. století, který připravil kolektiv autorů pod vedením Evy Šormové a vydalo nakladatelství Akademia. Čili z těchto nominací se za chvilinku dozvíme, kdože je o ním laureátem, kdože měl to štěstí, že na něj los padl. A nyní bych rád přerušil tok svých slov a poprosil bych opět hudební sdružení, aby jste předvedlo další ukázku ze své hudební produkce.
Já děkuji hudebníkům a nyní se blížíme k vrcholu dnešního setkání a je mi skutečně velkou ctí, že mohu nyní vyhlásit laureátku letošního ročníku FX Schaldy, kterou, jak jistě všichni bezpečně víme, se stává paní Terezie Pokorná. Za cenu, nebo respektive cenu obdrží za knihu Kritické chvíle, kterou, znovu opakuji, vydalo Revolveroví. A cena je udělena také rovněž s přihlédnutím k jejímu, řekněme, soustavnému, vzrušujícímu a zneklidňujícímu psaní nejenom o literatuře, ale zejména samozřejmě o divadle. Já bych tedy pozval Terezi Pokornou sem ke mně. Konečně přestanu být opuštěn před zraky vás. Já, Terezo, zneužívám té chvíle,
A dovol, abych tě jako první pogratuloval k té velké ceně, která je v našich očích velká prostě proto, že její význam nespochybňujeme a myslíme si, že letos je skutečně v těch pravých rukou. Čili gratuluji, gratuluji. A nyní poprosím zástupkyně nadačního fondu společnosti FX Shaldy, nejprve tedy asi Kateřinu Svatoňovou, která předá diplom, který je graficky navržený a vyhotovený akademickým malířem Otakarem Karlasem. Tak ke každé ceně totiž patří vizuální objekt. Mnoha léta jsme dávali fotografie skoro na přání laureátů. Tentokrát to je trochu jinak a já mám takovou čest ti předat speciální cenu, respektive speciální bibliofilské vydání tvé knihy Kritické chvíle, která je bohužel waterproof. Nesmíš s ní chodit na dešti, což se může stát problematické. Můžeš ji sdílet s kýmkoliv chceš. Každá květina, jeden tvůj článek a tímto ti předávám cenu, za kterou může tvůj důvěrně známý grafik Luboš Trtina. Možná bych poprosil Terezu, Tereza prchá, ale já bych přece jenom poprosil, protože sluší se při těchto příležitostech, kdybys byla tak laskavá, máš-li zájem, prostě řekla několik slov, jestli mohu poprosit. No tak jestli se sluší, tak abych neudělal ostudu těm, co mě vychovávali, tak mě učili, že se sluší poděkovat, takže děkuju. A jmenovitě teda společnosti FX Shaldy, že věnovala pozornost mé knize a že především věnovala pozornost práci Revolverové, v jejímž kontextu ta kniha vznikla a bez níž by nevznikla. A pak bych mohla děkovat, obávám se, velmi dlouho, protože kdybych to chtěla vzít poctivě, tak bych vytvořila seznam, který by byl asi pravdivý, ale myslím, že by byl tak záživný a zábavný jako vyprávění snů toho proslulého vojáka z proslulého filmu Luise Buñuela. To děkování a to vyprávění snů nebejvá moc atraktivní, takže nebudu děkovat jmenovitě a děkuji. Myslím, že všichni, kteří vědí, že se jich to týká, tak to prostě vědí. Já děkuji Terezi Pokorné za její slova, děkuji upřímně a nyní bych si dovolil předat slovo Michaelu Špiritovi, který bude tak laskav a přednese laudatio. A prosím, nelekněte se. Dámy a pánové, sprcha na přebalu oceněné knihy Kritické chvíle vyvolává řadu otázek, z nichž vyslovím dvě. Proč neteče voda? A kdo nebo co se bude sprchovat? Od těchto otazníků se hned odvíjejí další. Až se otočí kohoutkem, bude to studená sprcha nebo očistná lázeň? O významovém potenciálu výtvarného řešení obálky, jejímiž autory jsou Viktor Karlík a Ondřej Přibyl, tak napovídá mnohé už pouhá skutečnost, že obě vyslovené možnosti, tedy studená sprcha a očistná lázeň, jsou frazeologismy. Volně zvlněná hadice, pokračující přes hřbet zadní desky knihy, zadní část obálky a pravou chlopeň, navozuje dojem, jako by sprcha spočívala delší dobu vypnuta. Na kropítku totiž nevidíme žádné kapky, jež by naznačovaly, že zařízení bylo nedávno v provozu.
Pohlédneme-li jen na přední část obálky, kde je vidět toliko kropítko a držák, bude naopak jednou z prvních asociací, které se zřejmě dostaví, pověstný záběr z Hitchcockova filmu, kde sprcha není více v klidné nastraženosti, nýbrž voda z ní už proudí a za chvíli propukne hrůza nemotivované vraždy. Co jsou kritické chvíle? Ožehavé, choulostivé či napínavé momenty? Nebo je to čas kritiky, hodnocení? Naznačuje nepoužívaná sprcha, že se nedbá na hygienu? Nebo je to memento, které upozorňuje, že voda sice momentálně neteče, ale vytrysknout může kdykoliv? Jak vidíme, všechny ty otázky mají jako společný předpoklad procesuálnost, faktor ubíhání času, nějaké dění. Vzhledem k tomu, že se díváme na fotografii vypnuté sprchy, to je překvapivé a tedy výmluvné. Na vlastní sprše je však navíc něco nápadného. Nemám po ruce technické údaje, ale evidentně jde o výrobek z 80. ne-li 70. let. V posledních číslech Revolver Revue, jejíž je autorka knihy 23 let šéfredaktorkou, se můžeme na předělových stranách setkat s reklamami na produkty časopisu Revolver Revue, a to v prostředí, jež není aranžovanou kulisou, není to retro, nýbrž je to kout s opravdovými výrobky staršího data, dlaždičkami, vodovodními bateriemi, závěsnými toaletními nádržemi, nástěnnými svítidly a podobně. Vypovídá to něco o rozlišování skutečného a nalíčeného i o vědomí zvláštní pervertovanosti každodenního mobiliáře, který podstatně a přitom podprahově spolu utvářel naše životy. Toto vědomí vypovídá tedy něco podstatného o odstupu od věcí. 25 let psaní, během něhož vznikaly texty, ze kterých Terezie Pokorná skládala svou knihu, je 25 let zápasu o vymezení a pojmenování vlastní starosti. Zdá se, že touto starostí je dějinný čas, v němž autorka vyrůstala, dospívala a studovala, a který z našich životů a z uměleckých děl ne uplynout, vymizet, ztratit se a udělat místo svízelům takzvaně dnešním. Nejstarší stať výboru pojednává o inscenaci nastudované v roce 1987 a navštívené na jaře 1990. Cituji z autorky. Takový text je pro prkna, která by měla znamenat svět, neodpustitelnou urážkou. Divadlo E.F. Buriana se ale přesto proti němu nedokázalo vzbouřit. Naopak ji několik sezon s úspěchem předvádělo, vydrželo i pár měsíců v Nových poměrech a navíc to vypadá, že herci ani dnes v inscenaci nevystupují s nějakým pocitem studu či viny, jak bychom očekávali, ale spíše s nadále jistou dávkou chuti a zalíbení. Konec citátu. Nejmladší text výboru se zastavuje u představení Velvet Havel, aplaudovaného ještě v loňském roce. Druhý citát z autorky. Inscenace deklarovaně založená především na společensko-politickém tématu se ani omylem nedotýká opravdu žhavých témat české společnosti 25 let po listopadu. K nim patří také plíživé ozvuky jevů typických pro normalizaci. Tehdy přímo kvetla i na mnoha takzvaně prestižních uměleckých adresách neškodná a nenáročná, takzvaná laskavá zábava, oblíbená zvláště, byla-li okořeněna trochou drbů a špetkou košilatého humoru. Rovněž radost z narážek pro zasvěcené nebo z veřejně sdíleného výskytu oblíbeného jména byla pro tu dobu příznačná. Konec citátu. Nechci tím říct,
že autorka knihy Kritické chvíle jiné starosti nemá. Ale pokud juxtapozice citátů vyvolala dojem, jako by se skoro nic nezměnilo, pak svůj účel do puntíku splnila. V kritice nejsou včerejší a dnešní starosti. Toto není recenze vyznamenané knihy, je to laudatio. Proto jsem tu nemluvil o rafinované kompozici knihy, o autorčině umění všestranného a plastického zpřítomnění z divadelní inscenace či filmu, o kardinálních otázkách, jež laureátka klade v polemických příspěvcích, o důkladném a citlivém poznání myslitelského díla Grossmanova, Jirousova, Stankovičova nebo Lopatkova a o osobitě zpracované inspiraci z těchto děl vyzařující, o schopnosti nechávat se překvapovat tvarem uměleckého díla s tematikou, jež velká očekávání nebudí. Nemluvil jsem tu o spoustě dalších věcí, kvůli kterým stojí za to knihu Kritické chvíle číst. Studenou sprchou nebo očistnou lázní může být zážitek ze setkání s takovým či onakým uměleckým dílem nebo myšlenkou. Kritiky Terezie Pokorné jsou chvíle, kdy začne téct voda, odplavuje zbytečné a zvýrazňuje kontury umělecké a intelektuální katastrofy, stejně jako chvíle dobrého. Děkuji za pozornost. Upřímně děkuji Michaelu Špiritovi a stát se držákem pro kriticko-laudační zařvání lva Michaela, to je skutečně smysl zcela podstatný mé dnešní existence. Čili ještě jednou Michalovi děkuji. A nyní bych poprosil paní Ivanu Uhlířovou, herečku, která laskavě vyslyšela naši prosbu o to, aby přečetla úryvky z knihy Terezy Pokorné. Se předtím nedomluvili, takže... Když o něčem referuji, musím to co nejlépe poznat. Když píšu, měla bych přitom myslet. Chci-li něco sdělit, pak jasně, srozumitelně a nikoli úmorně. Chci-li vyjádřit svůj názor, měl by být opravdu můj, nikoli obsaný nebo přizpůsobený módním vlnám. Pokud mě v mých myšlenkách někdo inspiruje, sluší se to nezamlčovat. Je taky dobré ctít žánry, třeba nezaměňovat kritiku s neplacenou reklamou. V polemice se držet věci. Napsané taky není třeba automaticky publikovat. Právě od toho by měl být redaktor. Terezie Pokorná, 2004. Vysoká, štíhlá, na první pohled vlastně nepříliš nápadná mladá žena Teodora Remundová odehraje roli Sáši v Léblově inscenaci Ivanova v jakémsi nepřetržitém tranzu. Její nepřirozená nervní mimika, gesta i způsob mluvy, podtržený občas technickým zesílením hlasitosti, jsou na samé hranici snesitelnosti. Znepokojující dojem ještě umocňují místa, kdy představitelka Sáši nedokáže či nechce zapřít příbuzenskou podobnost s jednou z našich největších žijících hereček. Tato Sáša je tak dalším přeludným a vysoce stylizovaným prvkem inscenace, avšak nejen to. I ona zároveň přesvědčivě stělesňuje nejednoznačný, stěží definovatelný dramatický charakter. Bytost velmi blízkou představě současných v závorce emancipovaných žen. Neustále balancuje mezi chladnou racionalitou a nezvládnutelnou citlivostí, jež hraničí s hysterií, mezi silou a slabostí, mezi poddajností a panovačností, ironií a sentimentem, naivitou a takřka cynickou skepsí, přičemž mužský svět tohoto Ivanova jí k tomu zavdává mnoho důvodů a poskytuje řadu příležitostí. S dlouhým pleteným copem vypadá v posledním dějství jako skutečně nevinná mladičká nevěsta. To jí však nebrání v tom, aby ho jedním rychlým pohybem hlavy s profesionální obratností nečekaně nepoužila jako biče,
jímž vztekle švihne Ivanova přes obličej. 1998. Další úryvek je z roku 2011. Můj oblíbený. Postaví-li ve 21. století někdo propagaci divadelní inscenace na sloganu klasika, jakou jste ještě neviděli, musí mít buď hodně velké sebevědomí, nebo nemalý smysl pro humor. Každopádně by měl ale počítat s tím, že ho i v dnešním sebereklamním světě lze vzít vážně. Cituji. Macbeth je hra, která má diváky zburcovat. Ukazuje život v jeho nejbrutálnější a cynické podobě a tak klade závažné otázky. Pokud máte chuť na něco hezkého, měli byste okamžitě odejít z divadla. Konec citátu. Stojí opatřeno navíc výstražným grafickým symbolem na úvodní stránce programu inscenace Jana Mikuláška v divadle v Dlouhé. Sdělení je to stejně sebevědomé a koketně klamavé jako reklamní slogan k celé inscenaci. Nevědí snad její tvůrci, že tím, co na jevišti předvádějí, dnes už těžko někoho šokují, znechutí či vystraší, že je to naopak v určitém smyslu velice hezké, neboť vysoce stylizované a estetizované je to ve svých nejlepších okamžicích především podívaná, která hlavně pobaví. Z roku 2013. Osobnosti formátu literárního kritika Jana Lopatky dnes v roce 2013 v české kultuře a společnosti chybějí o to víc, oč se místní poměry v lecčems čím dál tím víc podobají těm normalizačním. Když pozoruju, co je dnes leckdo zase ochoten opouštět a obětovat a co podstupovat proto, aby mohl být na takzvaném výsluní či v takzvaném centru dění, aby si udržel nějakou lukrativní či takzvanou prestižní pozici, anebo prostě jen zdroj obživy, vybavuje se mi pasáž z rozhovoru, v němž Lopatka vzpomíná na počínání mnoha lidí po roce 1968. Cituji. Pro mě byla v 70. letech stimulem skepse schování kulturních pracovníků. Díval jsem se s určitým odporem na lidi, kteří přemýšleli o tom, aby je někam vzali zpátky. Já jsem nevěděl kam, do jaký řitě, to pro mě bylo prostě nepochopitelné. Konec citátu. Řekla bych, že dnes lidé nemusí být z těch všemožných řitích, jež nás opět obklopují, ani vyhazováni, aby bylo zřejmé, že o pobyt v jejich teple není o co stát. Já děkuji Ivaně Uhlířové a nyní bych již naposledy pozval hudebníky ze sdružení Quartet 3, aby opět něco předvedli ze své produkce a při této příležitosti bych poprosil pana Marka Matviu, zda by byl tak laskav a řekl něco o povaze a založení jejich sdružení a o dalších plánech, které máte. Dobrý podvečer, jsme moc rádi za tuto příležitost. Vlastně naše uskupení se sformovalo teprve nedávno a inspirací pro něj bylo to, že jsme si všimli, jak chřadné a nehrané je vlastně čtvrtonové piano na hamu. Takže jsme se rozhodli pozvat Steva Cohna z New Yorku, který je významný jazzový experimentátor, multiinstrumentalista, ale především pianista a společnými silami jsme obnovili jaksi mechanickou kvalitu tohoto nástroje a nyní se mu několik týdnů věnujeme, abychom nahráli desku právě inspirovanou nebo improvizované hudby pro shakuhachi, hlas a čtvrtonový klavír a pokud máte chuť, tak doražte příští týden 7. do Café Neustadt, kde bude Steve hrát s Georgem Kremaským a dalšími hosty, a nebo 14. potom na hamu,
což bude jaksi vrcholný koncert našeho projektu, který nevíme, jestli bude za 2 roky ještě existovat, takže Quarter to 3, čtvrttónová improvizace. Jsem moc rád, že tu jsme. Díky.
Rád bych poděkoval hudebníkům ze sdružení Quartet Tree za neobvyklou, zvláštní, pozoruhodnou produkci. Děkuji vám. S vámi všemi bych se chtěl rozloučit, přičemž bych ještě jednou chtěl upřímně poblahopřát laureátce letošní ceny FX Shaldy Terezy Pokorné. Doufám, že zejména svým vystoupením jsem naplnil její přání, aby to nebylo formální, oficiozní či jinak snobské. Vám se omlouvám. Ještě jednou děkuji, gratuluji a rád bych vás jménem organizátorek a jménem nadačního fondu pozval na malou degustaci autentických vín, která na nás na všechny čeká ve dvoraně tohoto muzea a zároveň pro ty z vás, kdo by měli zájem, je posléze rezervován prostor v restauraci Kontejnal nedaleko odtud. Směr vám ukáží v případě zájmu organizátorky, kde si všichni můžeme společně posedět a popovídat si. Čili ještě jednou všem děkuji, laureátce gratuluji a těším se s vámi na setkání v téže době příští rok. Děkuji vám a nashledanou.